Není problém, jsem profesionální nabalovač, takže sledujte, jak se nabalují holky. OK, dobře, teďka přišla moje chvíle. Takže Josefi, jak to jde, kočko? Víš co, já jdu pryč, já na tohle nemám, tohle takhle nepůjde. Co? To nebude fungovat. Jamie, to je taková paráda, jsem vůbec nevěděl, že máš takovou luxusní kocápku, na které tady budeme moc chytat rybičky. Jenko, si o čem to mluvíš? No přece o té tvé lodičce, dívej, jak to tady nahazuju. Jungle, já jsem myslel, že to je tvoje loď. Cože moje loď? Kde bych asi na takovouhle kocápku luxusní vzal lové? Tohle rozhodně moje loď není. Jungle, si, moje loď to taky není. No tak proč jsem si celou dobu myslel, že ty jsi koupil nějakou loďku a že jsme si tady šli konečně zarybařit. Myslel jsem, že tady se vytahuješ přede mnou. Jungle, si, tak to není. Já jsem si celou dobu myslel, že je tvoje. Co? Tak to bychom odsud měli rychle vypadnout. Jsme na nějakým cizím tady pozemku nebo lodi, nebo jak se to vlastně bere. Já, Jungle, si, tak asi raději utečeme. Počkat, Jamie? Co se děje, Jungle, si? Mě zrovna bere. Jamie, bere mi. To je moc nějaká silná rybka. Jungle, si, ne. On se utopí. Co mám dělat, když já neumím plavat? Jak to mi, jak mám jít do vody, když neumím plavat? Já jsem ryšák a ryšáci neumí plavat. Počkat, Jungle, si, mám nápad. Doufám, že to zvládneš. Počkat, co to je? Co to je? To je nějaká věc tady, vezmu ji. Jungle, si, záchrana už běží. Počkat, co to je? To jsem ještě neviděl. Cože tady v Brugernu je taková luxusní sklouzavka? Jako je to blbý, Jungle, si, ale doufám, že to ještě vydržíš, protože na tohle se prostě musím sklouznout. Tak tohle je brutální, taková luxusní sklouzavka. No ale měl bych se co nejrychleji sklouznout, protože jinak se Jungle utopí. Ježiš, to je jízda. To byla šlupka, teď jsem zase rozbil kokos. Au. No snad, Jungle, si, ještě počká, docela jsem se tady vysypal. Záchrana už jde, Jungle, si. No to je docela pomalá lačka. Tak, Jungle, si, už zaberu a za chvilku tě mám. Pojď, co to bylo za hnus? Jungle, si, jsi v pořádku? Já nevím, ale jsem se udusil. Pojďme rychle na břeh. Foj, to byl hnus, jsem vypil snad tak dvě cisterny vody. Jungle, si, jsi úplně v pohodě. No jasně, že jsem v pohodě, bráško, díky, že jsi zachránil, tyjo. Ještě jsi byl tak rychlej a šel jsi hnedka pro mě. No jasně, že jo, šel jsem hned pro tebe. Každopádně, Jamie, něco jsem našel, našel jsem nějaký speciální mobil. Co, jaký mobil, však ty už máš mobil. Já jsem našel nějaký starý, dívej se na to. Co to je za tlačítka, co jsou nějaký zvláštní tlačítka, co to? Tyjo, to jsem ještě neviděl, to vypadá fakt divně. Co to? Počkat. Tady je přede mnou nějaký zrcadlo, nebo jak je tohle možné? Já se koukám na Junglese. Junglesy? Počkat, co? Já jsem Jamie? Co? Já tím mobilem ovládám Jamieho? Já ho teďka prostě ovládám? Já jsem Jamie? Jak je tohle možný? Takže já teďka nejsem Jungles, jako já tím speciálním mobilem můžu ovládat lidi. Teďka momentálně ovládám Jamieho, to je paráda. Já si s ním můžu dělat úplně co chci. Počkat, můžu plavat, já si můžu plavat. Tak to je luxus. Co ještě, co s tím ještě můžu dělat? Hejdia. Au. A jo, vlastně, Jamie neumí salta. Jak se to teďka vrací zpátky? Jungle, si, co jsi to se mnou udělal? Nevím, tyjo, to je nějaký speciální mobil, normálně jsem tě mohl tím ovládat. Cože? Jak ovládat? No prostě jsem díky tomu mobilu mohl hýbat s tvým tělem, mohl jsem si s tebou dělat úplně co chci. Cože? A nechceš mi ho počít? No dobře, tak tady ho máš. Ukáž, to je zvláštní mobil, tak já tady něco zkusím. Co to? Jamie, co to? Proč nemůžu hýbat se svým tělem? Haha, Jungle, si, to je co? Proč? Co to je? Já vůbec nemůžu hýbat se svým tělem. Co to je? Nech toho, Jamie, nech toho, prosím tě. Co to je? Já si nic nepamatuju. Před chvílí mě Jamie ovládal, ale najednou jsem nevěděl jsem co. Co to? Proč nemám kalhoty, Jamie? Tak tohle je super věc. Tohle je fajn. Dokonce jsem tě donutil si sundat kalhoty. A já si to vůbec nepamatuju. Počkat, když si to nepamatuju, tak můžeš ještě líp ovládat lidi. Cože, tak tohle je fakt parádní věc. Tak tohle je super, takže jsem ti sundal kalhoty. Jamie, dej mi ten mobil. Pro dnešek to stačilo, ne? Asi jo. No nic, tak Jamie, asi jdeme domů. Já mám vlastně ještě dneska to doučování. Ježišmarja, musím rychle domů. Tak jo, tak se měj, Jungle, si. Nepočkat, my na lodi jsme nechali ty pruty. No jenže ty jsou tvoje. Ale já tam nepůjdu, no dobře, tak já tam zajdu, ach jo, ale ne. Moje lodička, no jo, jak já ji miluju, a zase si namočím sáčko, to tady byla potřeba ještě nějaká loďka, tak. Jamie, máme problém, teďka tam šel ten majitel, co budeme dělat? No to nevím, Jungle, si, jsou to
je prutý, tak se měj. Ale Jamie, však já jsem tě schválně půjčil, že budeme spolu rybařit a ty tohle. Ale ne, tak takhle to nemůžu přece nechat. Moment. Jamie. Co potřebuješ? Dívej se jo. Jamie, nerad to říkám, ale počkat chvilku, přece tady nemůžu být pořád bez gaťa. To bylo jako všechno, tak se měj. Ne, myslel jsem tohle. Co to? Tak, no konečně. Ahoj Junglesku, jak se máš? No dobrý, takže ovládám konečně Jamieho. A teďka si prostě půjdu pro ty pruty. Přece nebudu mít problém já, že jo? To je za to, Jamie, že jsem tě půjčil. A ty teďka nemůžeš udělat jednu laskavost pro kamaráda. Tak jo, doufám, že ten mobil dosáhne co nejdál, tyjo, aby teďka mě nedošel nějak dosah. Tak, hlavně nahoru. Tak jo, hlavně tiše. Ten majitel tady někde může být. Ježišmarja, on tady leží. Já, to je paráda. No nic, hraju za Jamieho, tak to snad nebude vadit, tak. O, tady jsou ty pruty. Dobrý, pruty mám a jdu zpátky. ale ne. Co tady děláš? Ne, nic, pane, já jsem si tady šel pro pruty, protože jsem tady rybařil na vaší loďce. Ale ne, teď jsem to pokazil. Cože, na mý loďce? O, co to? Ne, úplně střílí. Dělej, Jamie, musí skočit. No, počkat, Jamie neumí plavat, ještě ho ovládám já. Dělej, Jamie, musíš rychle zdranou, zdrej. Úplně střílí tady šiles, normálně úplně střílí. Tak, Jamie. Junglesy, ty jsi mě skoro zabil. Slyšel jsem nějakou střelbu. Trošku jsem šel pro ty pruty, ale stejně nemáme, protože tam po mně střílil nějaký šílený, zhrál jsem za tebe prostě a tak, no, radši to dál nebudu komentovat. Víš co, Junglesy, já jdu domů, já na to nemám, mám tě plný zuby. Ježiš, Jamie, ty si toho naděláš. No nic, musím jít rychle domů, tyjo, za chvilku je to doučko, tak rychle to stíhám. Tiri, klejčně si teď, že si pracuj, porodička. Mami, jsem doma, zapomněl jsem na to doučko. Jungle, a kde jsi byl, ty lumpe? Promiň, mami, ještě jsme s Jamiem rybařili, víš, že to je teďka taková naše nová aktivita. No dobře, Jungle, musím si spěchat na to doučko. Ale ne, už zase spěchat, asi všichni víte, jak máma spěchá, ne? No přece takhle. Jungle, spěchám, my vaříme na doučko, dělej. Au, moje hlava. Rychle, ty nestíháme, tak hodím tě do kary, tak jdeme, Jungle, já to Maria, zase jsem to tady trošku brousla, no. Mami, proč děláš takový šílenosti, když spěcháme? Počkat, někdo mi stojí na místě, to snad nemyslí vážně. No počkat, mami musela Zoro střelit? Je Džunglí, odkvěj tam, půjčeš si školu. Ach jo, no to je teda šílený. No Džunglí, jdeme. Jo, přesně takhle, to je vždycky, je to úplně šílený, ale to já nemůžu dopustit, takže momentík. Mami. No Džunglí, co je? Počkej chvilku. Paráda, takže teďka ovládám mámu, tak to je super. Tak, konečně pojedu bezpečnou jízdou, ale počkat, když teďka ovládám mámu, jak se tam dostanu já? No, můžu to muset udělat tak, jak to vždycky dělá máma. Tak pojď hezky Junglesku. Tak teďka hezky ovládám mámu, pojď, nasedáme. Jedeme, parádička. Pozor, tady je první vozidlo a pojedu prostě teďka konečně bezpečně, aniž bych tady rozsekal auta. Tak to tady prostě zaparkuju, dobrý. Takhle to má být normálně, super, tak. Tak, ještě Džungl si udám pusinku a mami, můžeš odejít. Paráda. Džungli, co? Já si vůbec nepamatuju, že bych řídila. Mami, ty už děláš takový šilonost, že se ani nepamatuješ, že řídíš. Vyšlo to. No Džungli, tak co kdybych ti už dala pusinku, ahoj. Mami, ty už si mi dávno dala, měj se, čau. Tak tohle byla paráda, konečně můžu všechny ovládat, všichni lidi, co mě prostě vadí na nich něco. Ne, že by mě na mami něco vadilo, ale... Ty, konečně se rozstřílím pořádně. No, máma se stejně sama řádí, takže paráda. No nic, musím jít rychle na to doučko. No nic, rychle si dám věci do skřínky, ale ne, zase tento. No ahoj Junglesy, nedlužíš mi náhodou nějaký úkol? Ale Alfrede, promiň, prostě jsem zapomněl. Já vím, že ti mám dělat úkoly, protože jinak dostanu na pančinu, ale dneska prostě já jsem byl rybařit. To mě naprosto nezajímá, že jsi byl rybařit. Kde je můj úkol? Hele, pan učitel na to rozhodně zapomněl, navíc je to doučko. Jdeme na hodinu, však už zvoní. A připomeň mi, že ještě dostaneš ode mě trošku na pančinu, jo? Okej, tohle zase bude nuda, proč na ty doučka musím chodit? Ne, musím se vzdělávat, protože potom se chci nějakou normální práci. Sice být super hrdina mě strašně baví, ale taky nějaký vedlejšáček by to prostě chtělo. Takže žáci, půjdeme teda k samotným příkladům. Matematika vám moc nejde, tak se na to vrhneme. Ach jo, počkat, on mi pořád tady vyhrožuje. Alfred mi pořád vyhrožuje, tak co kdybych se mu trošku pomstil? Jo, bude to trošku zlý, ale myslím si, že si to ten trouba zaslouží. Takže moment.
tak. Ježiš, pane, co se to? Takže já jsem teďka pan učitel, počkat. Já si můžu normálně tady pochodovat, tak to je paráda. Takže já, počkat, já musím nahlodit jeho hlas. Takže žáci, teďka byste mohli spočítat tento příklad. A hezky bude ovládat. Takže tady A plus B, klidně to spočítejte. Ale ty, Alfrede, ty jsi mi měl donést úkol, kde ho máš? No víte, pane učiteli, já jsem ho zapomněl. Jo, tak on ho zapomněl. Tak víš co, Alfrede, tady máš další úkol. Hezky si to schovej do taštičky, zítra mi to přines, jinak máš další pětku. Ale to ne, jak já ty úkoly nenávidím, co mám dělat. Tak tohle se povedlo. No nic, je teďka potřeba ještě trošku tady udělat nějakou srandu. Tak, žáci, a teďka si otevřte sešity a pište to, co píšu já na tabuli. Tak. Co to? Co se to se mnou stalo? Já si nic nepamatuju. Před chvílí jsem tady seděl a teďka toto? Jak jsem si tady vzal, co se dělo? No pane učiteli, říkal jste, ať si otevřeme sešity a ať píšeme to, co jste napsal na tabuli. To a co jsem napsal na tabuli? Co? Ježiš, tohle jsem napsal? To snad ne. Já to tady nemám rád. Víte co, žáci, dneska si dejte volno, já toho mám asi dost. Jsem asi nějaký přepracovaný. Dobře, pane učiteli. Tak tohle byla paráda, to se povedlo. Jak já to miluju, ten mobil, teď si můžu dělat úplně co chci. No nic, je čas si zahrát Robloxik. Počkat, ale ne, co si to tam děje? Ne, pane, potřebujete něco? No, něco bych asi potřeboval, naval peníze. Ne, prosím, nestřílejte, já mám všechno, hlavně mě nezabíjejte. Vidíš, jak to jde. Ale ne, tohle je moje chvíle. Jungle superhrdina, ochránce Brookhavenu jde na to. Počkat. Proč jako? Proč bych se namáhal? Přece nebudu dělat tady superhrdinský kousky, kde mi může jít o život, když mám tuhle věcičku. Haha, jdeme na to. Tak, už jsem to zase já. O čem to mluvíte? Nestřílejte! Nebojte pane, já rozhodně střílet nebudu. Jo, mějte se hezky, pěkný den. Co? Tak tohle se mi ještě nikdy nestalo. On mě jako nechal jít? Ahoj, Junglesy, jak se máš? Tak to je paráda, teďka tady dokonce ovládám zloděje, aniž bych se nějak namáhal. Super, tak jo, a teďka bych měl udělat to, co by měl udělat každý zloděj. Nejprve tuhle zbraň zahodím, tak. A teďka se jdu přiznat, protože to by měl udělat každý zloděj. Pane policisto, přiznávám se, jsem lupič, teďka jsem ohrozil jednoho člověka, chtěl jsem mu zastřelit a přiznávám se a potřebuji do vězení, nebo spíš musím, tohle je přece vaše povinnost. Takže se přiznáváš, mladíku. Ano, přiznávám se ve všem, hnedka tady klidně můžeme sepsat výpověď, dejte mě do vězení. No dobrá tedy, tohle kdyby dělal každý. Jo, já vím, jo. Takže tě zatýkám a jsem rád, že ses přiznal. Tak, tohle je paráda. Takže teďka takhle bude Jungle slapa zločince, no to je super. Tak, už jsi to tady. Tak tohle byla paráda. Normálně jsem tady vyřešil úplně případ, nebo tuhle šílenou situaci a ani jsem se nenadřel, jenom jsem si tady prostě scrolloval na mobilu. Paráda. No nic, je čas jít domů. Kde to jsem? Proč jsem ve vězení? Já si nic nepamatuju. Před chvíli jsem chtěl přepadnout člověka a teď jsem ve vězení? Jak je tohle možný? Junglesy. Jamie, co potřebuješ? Junglesy, nedá ti to říkám, ale já budu mít rande s Josefinkou. Co? S mojí bejvalkou budeš mít rande? No Junglesy, já si miluju. No dobře, já se na tebe samozřejmě nezlobím, jsi můj nejlepší kámoš. Takže to šlepe Jamie, měj se, čau. Ne, to není všechno Junglesy. Co? A co ještě? Já jsem totiž strašně nervózní a potřeboval bych tvoji pomoc. Jo takhle, no myslím si, že ti to dlužím za ty pruty, jak jsem tě málem odkragloval. No dobře, prostě na tebe budu dohlížet, OK, není problém. Takže tamhle je máme, už jsou hezky na randíčku. Tak jo Junglesy, teďka přichází tvůj hlavní úkol. Budeš prostě Jamie mu radit, nebo se prostě za něj budu hýbat a hlavně mluvit. Není problém, jsem profesionální nabalovač, takže sledujte, jak se nabalují holky. OK, dobře, teďka přišla moje chvíle. Takže Josefi, jak to jde, kočko? No jasně, není problém, hledáme si nějakou zmrzku, nebo mám koupit celou cukrárnu, pro tebe Josefi bych udělal úplně cokoliv. Kolik máš Jamie peněz, kolik jich tam máš? No, to by šlo. Tak Josefi, jdeme si koupit nějakou zmrzku. Ne Jamie, mně se tohle nelíbí, jak se takhle chováš, proč se tak vytahuješ? Ale prosím tě, mám prostě prachy, takže pane cukráři, my bychom si chtěli koupit tady s Josefi, mojí budoucí holkou. O čem to mluvíš? Nepřipíjáš trošku? Já nevím, tak co? Jsme na rande, ne? Koupím jakoukoliv zmrzku. Víš co? Já jdu pryč, já na tohle nemám. Tohle takhle nepůjde. Co? To nebude fungovat. Ale ne, ona zrovna utíká. Počkat, moment, dělej. Dobrý,
teď hraju za Josefinku. Dělej. Teď musím nahodit její hlas. Jamie, já jsem si to rozmyslela, já jsem si trošku asi unáhlila. Dobře, Josefí, a co teda? Já ani nevím, co vlastně, jaký byl problém. Ale nic. Co kdybychom šli spolu do kina, to by byla hrozně šťastná. No dobře, tak sednem do auta a půjdem. Jo, to by bylo super. Tohle je fakt super věcička. No nic, musím si odpočinout a na chvilku si zahrát Roblox. Hej, Jungle, ty jsi doma, uklízet. Ale mami, teďka jsem přišel z doučka, který teda skončil hnedka, ale to nevadí. Mami, já bych si aspoň na chvilku hrozně rád zahrál Roblox prostě. A já bych zase nežil jenom ve výřivce, to teda vlastně jenom dělám. No Jungle, prostě to musíš uklidit. No dobře, mami, ale aspoň 5 minut Robloxí. Dobře, utíkejte jeden lumpe. Juhu, super, no nic. Tak, odložím si tady ten mobílek a potom to uklidí za mě máma. Tak, mobily tady a já si jdu zahrát Roblox. Počkat, co je tohle za fón? To je zajímavý moment. Vůbec nevím, takový mobil jsem nikdy neviděla, tak to vyzkouším. Počkat, co dělá tohle? A jediné slovo, co chci navždy slyšet Roblox. Co to? Počkat, já nemůžu hýbat se svým tělem. Co to? Ne, počkat, ne, co se to děje? Jungle, co se to děje? Jungle, já ho tady takhle ovládám. No tak tohle aspoň můžu využít. No tak to je parádička, konečně tady můžu dělat dvě věci zaraz. Zvířivka, ještě se mi tady bude uklízet sluha, no to je paráda, tak, no jo, ježišmarja, kdybych tohle objevila dřív, tak se tady nemusím takhle zmořil stresovat, no jo. Toto video je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože jestli se ti líbí série Junglesových příhod, tak tady máš celý playlist. Playlist se všemi videí Junglesových příhod. Tady je když tak nějaké random videjko a tady je můj druhý kanál, kde také natáčím Roblox a budu rád, když to budeš odebírat a sledovat další Robloxový videjka. Zatím se měj, bráško.